Je sobota odpoledne, po obědě je docela zima. A já jsem si mohla večer vyzkoušet, co to je, když se neposlechnu. Když neposlechnu můj impuls, impuls mé věčné, která mě vede, tam, kde je to pro mě to nejlepší připravené. Cítila jsem, že to je. Věnování se cizím jazykům, protože to mě hází úplně do věčnosti, do klidu, maximálního. Já po každé hodině italštiny, kde máme jenom konverzace s paní učitelkou, protože ta italština je tak podobná francouzštině, a částečně vlastně mi to dává smysl i z angličtiny. Takže se neučím žádnou gramatiku a od začátku jsem začala mluvit. Myslím, že jsme asi začali na podzim, takže je to jako vlastně úspěšný počin. A já od ní dostávám vždycky po každé hodině, co jsme probrali, fráze a i někdy dostane na nějakou gramatiku. A včera jsem cítila, že si to mám vlastně přehrát i v angličtině, i ve francouzštině. A pak jsem si šla pustit místo toho nějaký film, jo, Princ Mamánek, který mě vůbec nebavil. A uvědomila jsem si, že vlastně už stojím jenom o moji tvorbu. A ještě jsem cítila včera, že mě moje bytí vyzývá, ať podám inzerát na pronájem bytu. A udělala jsem to až dnes dopoledne. A ozval se zatím jeden zájemce, tak uvidím, jak to půjde. Každopádně celou noc jsem cítila kyčle. Že mě bolí vlastně, že ta energie v tom těle je taková bolavá, trošku jako kdyby deprese. Ale ráno jsem se zbudila a řekla jsem si, hele, máš si to užít. Prostě i když vlastně se nejseš zrovna přesně tam, i když jsi nevybrala být na tom nejlepším místě, teď a tady, užij si to. Z hlediska tvé věčnosti je tento život jenom vteřinkou. A ty si ho máš prostě užít. Takže jsem inzerát udělala ráno, zacvičila jsem si a začala jsem poslouchat Jirku Ledvinku, jeden jeho rozhovor s, jak on má teďka ty ankety, že jezdí po lidech. A tam mě to, znovu jsem si nacítila to nekonečné dobro, které v sobě máme. A tak to bylo krásné a nacítila jsem si znovu tu moji věčnost mého stvořitele ve mně. A jak o mě pečuje. A jak vlastně nic jiného, než moje věčnost kolem mě je a ve mně je. A pocítila jsem z toho takovou nádheru, že se potřebovala jít obejít mého otce, který pak z toho dlouhého obětí se teda vymanul. A já jsem pak s ním začala sledovat baseballový zápas v Japonsku, který hraje Česká republika. A trochu mě to stresovalo, protože od malička jsem neměla ráda kompetitivní prostředí, prostředí sportu, kde je to jako na výkon. Nervovalo mě všechny soutěže, které byly na výkon, protože jsem si to nějak neuměla užít v té hře, že vlastně o nic nejde, že je to jenom hra. Že je to jenom hraní, ne hra, ale že to je prostě hraní. A chodily pořád nabídky takový, který jako chtějí vrtat ve mně, v tom jako mém věčném, v té mé energii a
já jsem si řekla, ale tohle to není nabídka ze mě, pro mě. V mém božím světě, v mém pořádku božím existují už jenom nabídky z té mé věčnosti pro mě. A co je místo té vnější nabídky pozemské, ta nabídka boží, ta od stvořitele, ode mě, která vyvstává ze mě. A kdykoliv cítím nabídku zvnějšku, tak jdu a říkám, a co je ta nabídka nejlepší z věčnosti mé ze mě, z věčnosti mé pro mě. A to je takovej klid, taková jako blaženost, která se do mě nalévá. Dneska byly dva momenty, které byly pro mě důležité. Procházela kolem mě paní s pejskem a já jsem mu dávala nějaký pochoutky, a nebo vlastně jenom granulečky. A když přišla asi po třetí, tak paní mi říkala, ne, nedávejte jí teďka, ona bude žebrat. A já jsem říkala, no dobře, nedám jí, ale že vlastně vždycky dám komukoliv. A ona se ke mně napřáhla a řekla, já chci taky. A bylo to vlastně pro mě takový symbolický gesto, že ze zvyku, a to znám, a vlastně si to jenom si to reguluju, jenom si to uvědomuju, abych si to mohla nastavit jinak. Jsem se vždycky z mé energie rozdávala ostatním. A tady tahle situace mi opravdu dala pocítit, že můžu svoji energii jako věnovat vlastně jenom tam, kde chci. A zároveň jsem si uvědomila, ale teď moje energie je jenom pro mě. A buď se jako energie má a energie toho druhého sejdou na půl cesty a zasouzní a sečtou a vrátí se zpátky balík, ale já nikomu sebe necpu. Tak to byl zase jako velice krásný uvědomění a jsem ve vděčnosti, že takhle se mnou v mé realitě bytosti vlastně já sama se sebou takhle komunikuji. Pěkně. Moje energie není pro mě, moje energie je jenom pro mě. A jenom vlastně pro sčítání, jenom s tím, s čím souzní. Absolutně. S čím je v absolutním souznění. Byl ještě teda moment s tím Jirkou, s tou dobrotou, která z něho jde. A jak jsem si uvědomila, jakou dobrotu v sobě všichni máme. Jak je to pro mě důležité. A pak byl ještě jeden moment, na který si teďka nespomínám, ale já si vzpomenu a přihlásím se. Na procházce jsme docela vymrzli, teda já. A ta věc, kterou jsem zmiňovala, že se mi zvědomila dneska a nemohla jsem si vzpomenout na louce, tak přišla znovu. Chodíme u poutávky z Francouzského institutu na promítání jejich filmů. A jeden film je film Velryba, americký film. Má to být taková intimní zpověď muže, otce, který váží prostě několik set kil a přeje si navázat vztah se svojí dcerou, který nemá. A stačil mi trailer. Na to, abych zavnímala to poselství pro mě, ode mě.
On tam říká, že se chci ujistit, že, ta, že jedna jediná věc v životě, že aspoň jedna jediná věc v životě se mu povedla. A já jsem šla komunikovat s mojí věčnou já, která do mě neustále nalévá se. A zeptala jsem se jí, a co je to nejlepší na světě? Co se povedlo mně? A ona mi řekla ty. A já jsem od stvořitele už dávno hotová a perfektní. A je velikou útěchou, že víc než já se mi už povést ani nemůže. Protože já jsem to nejlepší, co se mi tady na tom světě povedlo. Já už jsem hotová. A vždycky jsem byla. A pokud s tím souzníte, tak si to, že jste to nejlepší, co se vám povedlo tady na tom světě, tak si to nacítíte. Já jsem to nejlepší, co se mi tady na tom světě povedlo. A to už je hotový a vždycky bylo. A teď se vlastně jenom do toho uvolnit. Už se mi nechce. Dneska jsme byli zase až po obědě a nejsem si úplně jistá, že ještě půjdeme. Dobrý, Frýdičko, už to stačí. Dobrý. Bezva. Stačí. Dobrý. A také se mi dneska stala ještě jedna hezká věc, že často se přistihnu, jak sedím a koukám se z okna do dály. A uvědomila jsem si, že to je vlastně moje touha po té mé věčnosti, kterou vnímám, že je všude kolem. Takže jsem šla zpátky znovu do toho prožívání. Že to, co vlastně vnímám kolem mě, nebo mimo mě, nebo jsem vnímala mimo mě, že se do mě nalévá, že nalévá se do mě, že já ta všude kolem ještě nalévám se do sebe. A šla jsem do toho prožitku, že ta touha po tom, co je venku, vně toho okna, kam se vždycky dívám, že to je ve mně. To, po čem jsem vždycky toužila a měla za to, že to je mimo mě, tak je ve mně. Dneska mi přišly penízky za hlídání míničky. A včera jsem dostala peníze za hlídání Gatsbyčka. Dostala jsem je i s tuzérem.
Takže můžu dneska zarezervovat pobyt na horách, zavolám tam, jestli je sníh, jestli budou příští týden ještě, jestli se ještě bude lyžovat. Ale když ne, tak já jsem si řekla, že stejnak si ty sjezdovky vezmu, které jsem letos ještě nevyužila, a že si prostě pokud na svahu bude sníh, takže si to prostě sjedu a vyšlapu, že s pejskama budeme mít celý den. Měli jsme hlídat Míničku, měli jsme ji venčit v úterý a měli jsme ji mít na pár dnů s tím, že bychom ji měli i na těch horách. S tím, že jsem si říkala, je, tak já zavolám na hory do hotelu, jestli to bude fajn, v pohodě, že budu mít tři psy. A nakonec to dopadlo tak, že Míničku mít nebudeme. A já jsem se jenom vlastně sama sebe zeptala, a co je místo Míničky. Takže se těším, co je místo Míničky, a už mám dvě odpovědi na inzerát na byt, na pronájem bytu, tak jsem zvědavá a mám pocit, že se mi připravuje cesta do Itálie a do Řecka zpátky kolem Jadranu, tak jsem zvědavá. Stále vnímám, že ke mně patří ten baráček pro panenky, že to je splněný dětský sen. A že tu zahradu si mám nechat, protože je to pro mě tak krásné místo a tak ho miluji, že se o něj chci starat, že o něj chci pečovat. Tak jsem zvědavá, jak se to dál bude vyvíjet, co, jak mě moje věčnost povede. A když jsem se vracela dneska z procházky, tak jsem si stále uvědomovala, jak chodí ty cizí nabídky, a já jsem se místo toho říkala, a jaká je ta nabídka země z věčnosti mé. Jaká je ta věčná nabídka mého věčného já. A přišla taková šlupka, taková vlna do oblasti srdce. Tak hřejivé. A nechala jsem si procítit, co to je být vlastně v tom už nekonečném, neustálém plynutí té mé věčnosti. Tam, kde je to věčné, tam, kde je to nejlepší pro mě připravené. A bylo to takové, že jsem opravdu si procítila, co to je být v té realitě mé sama. Že tam nikoho nemám. Že jediné, co mám, je má věčnost. A má věčnost mého stvořitele a to, že jí neustále naslouchám. A to, že vlastně to, jak se takto znám, v té maximální kapacitě, že takhle se znám i ve zdroji, ve světě bez formy. Že na sobě nechci nic změnit. Že jsem perfektní, hotová od stvořitele. A že si přeji používat už jenom sebe. A ještě se mi vlastně dostalo jedno uvědomění.
Včera, když jsem poslouchala Mujiho o tom, jak mluvil o tom, že když nás kousne čivava, tak si máme kde stěžovat. A vlastně vytvoříme takovou nepříjemnou iluzi. A všechno je to prostě jenom iluze. Zatímco, když nás kousne lev, tak si nemáme kde stěžovat. A stichneme. A byla tam ta otázka, jestli tomu lvu unikneme. A neunikneme. Stichneme. Takže když věčnost kousne mě, tak už ji neuniknu, pohltí mě. A stanu se součástí věčného oceánu bytí mého stvořitele. Začnu se tak, vlastně už se tak vnímám. A ta dotyčná, která se Mujiho v satsangu dotazovala, tak on jí říkal, a takže máš pocit, že tenhle ten rozměr vnímání sebe ti jako zmizí, tak komu zmizí? To je prostě jenom už duch té osobnosti. Ty už jsi se stala součástí oceánu bytí té věčnosti. Tohle je už jenom duch tvé osobnosti a může to být vlastně to, že se stále vracíš k tomu duchu, vlastně k tomu, co už neexistuje, k té osobnosti, která už neexistuje, která už je jenom duch, duchem. Je to možné, že to je na základě jako silné připoutanosti k něčemu z tvé osobnosti. A já jsem si znovu procítila, jak důležité je plynutí mé. Jak důležité je od jednoho okamžiku, vlastně ve chvíli, kdy prožiji okamžik, tak ten okamžik prožít naplno. Prožít si ho, pozorovat ho, zahojit ho. Tak, jak se to děje ve světě bez formy, ale my to můžeme udělat už i tady. Věc uzavřít a plynout dál. A už se nenechávat, strhávat zpátky k události, která už není, která byla. Takže něco na tom je žít, pozorovat, jak žiji a zároveň hojit. Ať můžu plynout. Neustále dál. Ať je to živé, plynoucí. A pořád vlastně hojivé a svobodné, bez omezení. Tak to si jdu dneska procítit. A vy se mějte moc hezky. Mějte se. Tak ještě u sebe vnímám starý vzorec. A dám to do minulosti. Vnímala jsem u sebe starý vzorec, že se zamotávám do věcí ostatních, které se mnou nesouvisí. Takže se učím, nebo nechávám to, co je cizí, nebo to, co je ostatních ostatním a to, co je mé mně. To, co patří ke mně. Tomu se otvírám a to, co patří ostatním, to jim nechávám. Zabývám se jenom tím, co je moje, co patří ke mně. A cítím radost.
Tak je dobře na světě. To nejlepší, co se vám v životě povedlo, jste vy. Vy už jste dávno hotoví a jste to nejlepší. Tak s tím se pro dnešek loučím. Užijte si to. Užijte si sama sebe. Mějte se. Z mé věčnosti přišlo ještě jedno krásné uvědomění. A to, jak jsem mluvila o tom, že nejdůležitější je plynutí, abychom tady a teď žili, tady a teď zároveň pozorovali a naše tady a teď zároveň hojili. A neustále vlastně plně byli tady a teď. A kolikrát jsem se ještě přistihla, že jsem v minulosti. Jako kdybych to nezahojila. Kdybych se z toho minulého okamžiku nevymanila. A stalo se mi teďka, stala se mi taková jedna hezká věc. Napsala mi vlastně moje bývalá studentka angličtiny a kamarádka, která má pejska, stavbulku. Přihlásila se možná po roce a já jsem jako prvotně necítila vlastně, že jí chci odpovídat na milou, a i sice na milou odpověď, ale necítila jsem to z věčnosti. A pak jsem jenom ucítila vlastně, že jsem na ní pomyslela a že jsme se setkali v tom srdci, v tom bytí. Jo? Že jsem cítila, že vlastně ta myšlenka vzájemná nás propojila v tom srdci. A na základě tohohle z toho zážitku jsem si říkala, dobře, tak já odpíšu. Odepíšu prostě něco pěkného. Něco, co se hodí. Něco, že jako vím, že o ní vím, že o sobě víme a že víme, že jsme dvě bytí tady v téhle té realitě. A že jsme na sebe pomysleli. A napsala jsem krátkou odpověď a najednou jsem ucítila, jak energie nohou mi těžkne a já jsem cítila, a já jsem si uvědomila, ale to je připoutávání. To není plynutí. Jak je to v plynutí? Bez připoutávání. Protože tak to k tobě patří. A to je jenom o radosti. Já vnímám, je to jenom o radosti. Propojení s ostatními na vlně radosti. A jinak ne. Na vlně oslavy našeho bytí a na vlně radosti. Klidné radosti. Té radosti, která je v té lehkosti. A není to žádná euforie emoční, ale je to ta radost z té mé věčnosti. Bez zatížení. Věcmi ostatních. Na tom se chceme propojovat s ostatními. Nechceme řešit to, v čem se plácejí. Ale chceme být jenom v tom plynutí, v tom, kde s tím souzníme. Absolutně. A když se ptám své věčnosti, na jaké úrovni s kamarádkou souzníme, tak mi ta moje věčnost říká, víte o sobě. Víme o sobě. Jsme dvě bytí, která o sobě ví. Že tady existují. A to stačí. Je to hotový.
Žádný připoutávání. Plenutí v radosti. Dál. Tak co je dál v moje věčnosti? Co máš pro mě dál připravený? Nic? Tak budeme v nic. Věčnost nemá. Jak se sebou teď tady chceš nakládat? Užít si sebe. Ve společnosti. Ostatních. Holečky ještě budou chtít ven. Ach jo. Z hůru do zimy. Mějte se zatím.